Dobrý den, dámy a pánové. Vítám vás u dalšího diktátu k učebnici Česky krok za krokem 2. Dnes to bude lekce 11 na téma zdraví a životní styl. Postup bude jako obvykle takový, že nejprve poslouchejte a pište, potom si to zkontrolujte a čtěte nahlas. Jestli potřebujete, můžete si video zastavit, zpomalit a nebo zrychlit. Najdete to v YouTube nastavení rychlost přehrávání. Jestli se vám moje videa líbí, budu ráda, když se přidáte do mé skupiny na www.patreon.com/iLearnCzech, nebo se můžete také přidat a stát se členy mého YouTube kanálu, a nebo si najděte na Telegramu skupinu iLearnCzech nebo čeština pro cizince. A teď už jdeme na to. Bude opět 10 vět. 1. Buďte na sebe hodní a mějte se rádi. Buďte na sebe hodní a mějte se rádi. Buďte na sebe hodní a mějte se rádi. 2. Pomyslete na někoho, kdo má život ještě těžší. Pomyslete na někoho, kdo má život ještě těžší. Pomyslete na někoho, kdo má život ještě těžší. 3. Rozdělte část svých povinností mezi ostatní. Rozdělte část svých povinností mezi ostatní. Rozdělte část svých povinností mezi ostatní. 4. Odjeďte na pár dní pryč a odpočiňte si. Odjeďte na pár dní pryč a odpočiňte si. Odjeďte na pár dní pryč a odpočiňte si. 5. Dýchejte zhluboka, abyste se uklidnili. Dýchejte
zhluboka, abyste se uklidnili. Dýchejte zhluboka, abyste se uklidnili. 6. Neřešte stres jídlem, alkoholem ani cigaretami. Neřešte stres jídlem, alkoholem ani cigaretami. Neřešte stres jídlem, alkoholem ani cigaretami. 7. Sultánova dcera onemocněla a jenom vzdychala. Sultánova dcera onemocněla a jenom vzdychala. Sultánova dcera onemocněla a jenom vzdychala. 8. Všude ji píchalo, nic jí nechutnalo a nic ji nebavilo. Všude ji píchalo, nic jí nechutnalo a nic ji nebavilo. Všude ji píchalo, nic jí nechutnalo a nic ji nebavilo. 9. Drvoštěp pokácel okolo paláce vysoké palmy. Drvoštěp pokácel okolo paláce vysoké palmy. Drvoštěp pokácel okolo paláce vysoké palmy. 10. Princeznu probudilo slunce a hned se cítila lépe. Princeznu probudilo slunce a hned se cítila lépe. Princeznu probudilo slunce a hned se cítila lépe. To je všechno. Přečtu ještě jednou. 1.
Buďte na sebe hodní a mějte se rádi. 2. Pomyslete na někoho, kdo má život ještě těžší. 3. Rozdělte část svých povinností mezi ostatní. 4. Odjeďte na pár dní pryč a odpočiňte si. 5. Dýchejte zhluboka, abyste se uklidnili. 6. Neřešte stres jídlem, alkoholem ani cigaretami. 7. Sultánova dcera onemocněla a jenom vzdychala. 8. Všude jí píchalo, nic jí nechutnalo a nic ji nebavilo. 9. Drvoštěp pokácel okolo paláce vysoké palmy. 10. Princeznu probudilo slunce a hned se cítila lépe. A teď kontrolujte a čtěte nahlas. Buďte na sebe hodní a mějte se rádi. Pomyslete na někoho, kdo má život ještě těžší. Rozdělte část svých povinností mezi ostatní. Odjeďte na pár dní pryč a odpočiňte si. Dýchejte zhluboka, abyste se uklidnili. Neřešte stres jídlem, alkoholem ani cigaretami. Sultánova dcera onemocněla a jenom vzdychala. Všude jí píchalo, nic jí nechutnalo a nic ji nebavilo. Drvoštěp pokácel okolo paláce vysoké palmy. Princeznu probudilo slunce a hned se cítila lépe. Tak, to je všechno. Dneska bylo v těch větách zase hodně něčeho jiného. Bylo tam hodně imperativu například, tak si to můžete prostudovat. No a samozřejmě mi můžete do komentářů napsat, co pro vás bylo nejtěžší, co pro vás je naopak lehké. Mějte se hezky, nashledanou.